Takže čau lidi, jsem dlouho nehrál, nebo hrál jsem často, ale updaty byly pomalý a nechtělo se mě natáčet popravdě, proto nevyšlo další Rivals. To jsem línej, ano přesně tak. Tak za to točím aspoň nějaký filmčko. Ve skladech. Já jsem línej co, jako fakt hodně. Takže moc nenatáčím, to už ode mě čekejte, jestli jste mý odběratele nebo nějaký fanoušci, tak no. A musíme porazit našeho konkurenta, který se jmenuje doslova stejně, jenom s velkýma písmenama. Já jsem byl dřív na YouTube a on má víc odběratelů kvůli tomu, že hraje Brawl Stars. Tomu nesmím dovolit. Musíme ho porazit. Bude to legendární battle odběratelů. Takže dejte odběr a like. Tentokrát je to povinné. Připojte se do mé armády. Do armády. Mohlo by to být lepší, furt, že na nic tady už dělal ten Midas. Tak jo. Má dřív Midas jak já, nebo ten jeho glider. Já jsem to před chvilkou zapnul, takže mě nehejtěte. Kámo, fialová burska, nejdřív jsem hrál Reloady, ta mě taky padla. A teď najdu druhou, i v Battle Royale. Kámo, přísahám, že to je první hra Battle Royale. Přísahám! To je prostě zábava. Se takhle bavit do natáčení. A vlastně s nikým. Nemám žádný kamarád, teda co? Rozhodně mám kamarády. Aspoň nějaký. To. Nová Pump and Dump, tak se jdeme healnout. Já jsem ji nehrál. Ještě nevím, jak funguje, jestli je dobrá. Takže jdeme zkusit. Pojďme na to. No. A mám se, že tady je cápek a emultuje něco. Se mě snaží napálit. Ona to byla Rio Saška. Někdo tady je? No nic. Vidíme skener. Ne, nebudeš to sem placeovat. Vlastně mě k ničemu tím pádem SMGčko. Yes, tam jsem. A teď nebudu hrát s kamarádem, když natáčím. Jestli chcete, tak můžu dát video s Honzou, napište. Jmenuje se jinak a mám, myslím, že už byl na jednom videu, ale je teď na jiném účtě. No tak tohle je fakt špatný. Nevím, jestli to mnou, nebo jestli tím, že to je fakt špatný. Pump and Dump. To je slyš dump. Ne, to tam je, ta dump je tam, protože když tuhle pumpu používáš, tak seš dump, tak seš prostě hloupej. Jo, je to strašně špatný. Je to strašně špatný. No, nejsem zas tak dobrý, jako, ale musíte dát like a odběr a možná se zlepším. A jestli překonám toho copyrighta Lost Maty s velkým Lost, všechno z toho je velký, tak budu natáčet častěji, co to vám slibuju. Já natáčím tolik věcí, on natočil Bravko a k tomu mám malý views. Menší než já na posledních 2 video. No to má ale třetím, posledním, tak to bylo taky dobrý video. No tak když se dostaneš na blízko a trefíš každou ránu, takže to dá damage.
No nevím, zkusíme ji použít, zkusím dát třeba challenge, jestli chcete. Děláme to takhle. Pokud tady na tom videjku bude 10 lajků, tak zveřejním video z nějaký starý chapter, já nevím, chapter 5, season 4, kdy jsem natočil hodně pozdě a nevydal jsem to, než vyšla nová sezóna. Takže to můžu když tak vydat, ale jestli chcete, bude 10. Pokud bude 15, tak dám challenge, že můžu hrát pouze pump and dump a zbytek něco jiného. OK? 15 lajků. Vím, že to nedáme a já už přestanu vendit všude vždycky sám. No nic. Jsem myslel, že tady jsou 2 četky, no nic. Outlaw shotgun, to jsem taky ještě neskoušel, a prej to je jak zapka, trošku lepší. Točit. Ale. Je to dobrý, když si zvykneš na ten double shot, takže to má jenom 2 rány, protože teď jste viděli, jak jsem to cápka poklukoval. No, tohle je celkem dobrý loot, bych řekl. Start hry jako. No nic, jdeme na vláček asi, co vy na to? Jdeme zkusit vláček. Šel jsem na 1 voltku, tak jdeme. Jsem vláček ještě vlastně nedělal. Jdeme si vzít termit. Trošku. Co to je? On se sem tady spawnul. Kámo, to jsem to zastavil celkem dobře. Kámo, tak to mě dobře vzpomínám. No. Tady jsou hráči, viď? Tohle jste zrovna bot. Nehodnoťte můj aim. Naštěstí bot, já měl fakt málo HP. I to byla 100% šance, že to dostanu. Z té čestky, jako. Tady jsou 2 big dealer, nebo sami. Aha, dobrý. Budeme mít 2 big dealer. Bych tady ty termáty nechal, ale já jsem je nikdy nepoužil jako v akci. No nic, vezmeme si pulse scanner asi 1. Jsem říkal, buď mytika nebo to, tak... Nebo... Mám dát šanci tady tomu? Myslím, že jsem to tam postavil. Já jsem spadnul. Já nevím, jak bych to vysvětlil. Kdybych takhle chcípnul.
On se shockwaveuje. To je ale dalmažrout. On mě pušne, kámo. On mě pušne. On pušne trezor spíš, takhle to mám říct. A potom zdrhne. No nic, vím, kde já. Tak teď využijeme termity v akci. Mě zase chce naštvat. Kámo, to je ale darmožrout. No nic, jdu si vzít sprajtíka. Dej mi healer. On mě bejtoval. On se mě snažil právě něco bejtnout, nebo proč byl tak špatný? On si myslel, jako, že na něj skočím na jednu, mě zabije. Kam? Jak jsem to věděl? Zkusíme tam hodit termity na něj. Ok, on je tady někde sniper. Tak já zdrhám. Aha, tak to byl ten druhý, co? Kámo, to je hned. Kam to je za ten fall. Kam? Jeden digby. A jak se to jmenuje, dilbil? Dilbit. Aha. Jsi to pamatoval úplně s jiným jménem. To je dobrý vědět, aspoň to nebudu čekat. No nic. Už nemáme skoro kneecapper. Prostě. OK. OK. Máme 2 mytik. Máme. Čím zase? Jsem myslel, že tím druhým. Ach jo. Já jsem hlavička. Kámo, viděli jste to, nebo to jenom já, že ještě tam žiju a já jsem chtěl dát druhou ránu, nebo další rány. Nevím proč, ale trošku jsem čekal, že to bude vzácnější. To je fakt celkem krátký. Tak tohle bych taky nevěděl, jak vám vysvětlit. Co jsem sakra dělal. Zkouším, jak to funguje tady ten drill. Učíme se novou sezónu. Je to celkem zábava tady to. Tady ten update tomu dal.
Hlavně solo jsou zábava, já vždycky hraju nejhůř duo a teď kvůli videu. Je tam auto. Jestli chceš být sníkař, celkem nepůjde kvůli tomu medvědu. Může být, ale i tady, to je jako v té lokaci, že může být. Myslím teda. Jestli nevidím. Se začínám zase třást, protože už je tady málo lidí. Viděl, že všichni jsou. On dostal, ale já taky. Nemyslím si, že bude moc dobrý. Hater spátí, tak to ne. Osmdesát dva ten dostal. Sakra, pozdě. Kámo, co se stalo? Jsem mu netrefil. Že ona když ho zruší, tak z ní můžeš dostat full damage. Jo, on je tady. Co to je za rychlost? Nedá mi to. Tak to dáme win, že by? První Battle Royale hra. Oni bojujou v zóně. Oni fakt bojujou v zóně. Jsem myslel, že chcípnou z toho, z té zóny. No nic. Tak. Nás je dost. No, sakra, myslel jsem to. Mě nevystřelila pumpa, když jsem chtěl. Já celkem dost kempím.
Ty mé výpočty jsou správně, tak vyhraju. Co to je, kámo? Myslím, kámo, tu dává za 150? Co to je za cheatera? Kámo, čekněte mi health? To nemůže dávat tolik. On je to nějaký cheater. No, kámo, no nic. Tak jdeme končit. Kámo, to je nějaký moc dlouhý to video, ne? 30 minut. No nic. Nic, tak se mějte. Čau.